můžu ještě něco říct já. Jako, proč mě to domlouvala, že někam půjdu, když ty jsi tady se mnou? Počkej, ty říkala, že si nic nedomlouvala. Domlouvala se s kamarádkou ještě předtím, to vám ještě neřekla. Kamarádka není kamarád. Kamarádka, ale budou tam i kamarádi, co s tím ona počítá. Ale kamarádka není kamarád a když tam přijde kamarád, neznamená to, že si ona pozvala kamaráda. Tak to vyřešte, já vám pak dám dodatek úplně poslední, jo? Teď jsem si domluvit. Kamarád taky rád, mi říkal. No, Jenomže. no, jenže já chodím do hospody. Je to pravda. To je u každýho chlapa, to ti můžu říct taky, jo. To si myslí každá baba. Je prsám do prdele. Jakože ty to děláš s tím zvykem a ty částkem ten fotbal. Ne, já nepřichám. Ty to děláš s částkem na ten zvykem. Zvyku! Hej, tvrdí, že tě prsel do prdele. No. A je to tady. Já to můžu všichni prstát, jsem Neřešený. Tak já myslím, že je taky řešení. Není problém. kamarád, ale jak mají ty Jestli to je s kamarádkama, to je na klidě. no, já ji nezakazuju. Ale Ne, hele, tak to ne. ale prosím tě, ona jela za tebou. No, ale mě to měla dohodnutý, že se jí Mohla to mít dohodnutý.